Pokus, který teďka předvedu, se nazývá Lichtenbergovy obrazce. Možná se to minulý týden viděli v televizi. A ti, co neviděli, tak uvidí teď. Jde o určitý záznam blesku, určitý zápis, jak se blesk větví a cestuje. A jdeme si to ukázat, jak tomu použiju odřezek nějaké dřevotřísky. A blesk by do ní měl vypálit svoji dráhu a po opláchnutí vodou by mělo být vidět jednotlivé větve blesku. Takže já tady rozjedu Teslu transformátor na nějaký omezený výkon. A jdem pálit. Už se toho bojím. Tak můžeme vidět, dopadlo to nějak takto. Teďka je to víceméně spálené dřevo. A já to zkusím umýt vodou, jestli něco uvidíme. A můžeme vidět, jak to dopadlo. Je zde jasně vidět, kam jsem přiložil hrot Teslova transformátoru. A zajímavé je to až u konce, kde už to není tak spálené ohněm, ale jsou tam vidět skutečně cesty toho blesku a všelijaké větvení.